Dneska nás čeká velký fotbalový zápas. Vypadá to, že Krokomil by si chtěl taky zahrát. OK, ale musíš nám slíbit, že budeš hrát fair. Aha, Tak to pojďme zkusit. Super, nákladňáku. Tohle není fair play. Krokomil podvádí. Musíme s tím něco udělat. Jo, zachránil si tým supernákladňáku. Začneme novou hru. Supernákladňák si pohlídá, že Krokomil hraje fair. To je veliký faul, Krokomile. Dostaneš červenou kartu. Přesně tak, Krokomile. Ale ne. Uspávací prášek. A teď máme veliký problém. Je na čase použít SN 3000. Stříkací hadice. K čemu ti bude super nákladňáku? Musíme to vyhrát. Gól! Máme remízu. Zásah. A vítězové jsou jasní. Tým supernákladňáka vyhrává. Aha.
Dobré ráno, policejní důstojníci. Co pak se stalo? Ahoj, autíčka. Víte, že tady si hrát nemůžete. Musíte toho nechat, nebo přijede policie. Jste v pořádku? Co pak to děláš, robotická Matildo? Super nákladák. Policejní robot Matilda trestá všechny ve městě aut. A to extra přísně. Od té doby, co autíčka trefili míčem červené tlačítko, chová se zvláštně. Je čas na přeměnu. Dobrý nápad. No tak, už ji skoro máš? Ale ne, téměř se ti to podařilo. Je tady uvězněná. A je to. Matildo, uzavři tunel z druhé strany. Pojeď, super nákladňáku. Nemá kudy utéct. Co se to zrovna stalo? Budeme muset najít jiný způsob. Super nákladňáku, napadá tě něco? Tady je zákaz vstupu. Aha, čili chceš nalákat tím, že budeš provádět zakázané věci? Jako naposledy. Pojeď, Matildo. Vidíš to? Nic se nestalo. Matildo, tohle nedělej, neutíkej. Super nákladňáku, musíš Matildě pomoct. Jeď rychleji, super nákladňáku. Co pak se to děje? Takhle se nám to tlačítko nikdy nepodaří stlačit. Wow, tomu říkám pirueta. Napadá tě něco dalšího? No jasně, je na čase použít SN3000. Dobrý nápad, můžeš ho stlačit takhle z dálky. Nikam nespěchej, super nákladňáku, pěkně zaměř. Perfektní zásah, to bylo blízko. Ale ne, tohle není dobré. Super nákladňáku, je na čase odjet. Ty máš takové štěstí. Vypadá to, že všechno je vyřešeno. Myslím, že chtějí balon. A je to tvoje. Ahoj, malý Roky. Co pak to táhneš? Je, že si to vyrobil pro den otců. To byl moc hezký nápad, malý Roky. Jsi šikulka. Ale ne, malý Roky, máš něco s motorem. Jej, Damane, malý Roky ztratil kontrolu a nedokáže řídit. Ahoj, Karle, máme pohotovost. Malý Roky trénoval svůj přehlídkový let, který nacvičil pro tátu. Když v tom se mu porouchal motor. A zřítil se někde ve městě. Najdeš ho, Karle.
baňavá. Co pak, super nákladňáku? Že Rocky ho najdeme sledováním papíru? Dobrý nápad, detektive. V co se proměníš, Karle? Abychom dokázali najít Rockyho. Super, policejní nákladák. Perfektní. Tady papírová stopa končí. Podívej, super nákladáku. To je nápis, který táhl Rocky za sebou. Kde pak ho máme? Co to bylo? Podívej, super nákladňáku. To je malý Rocky. Super truck. Malý Rocky, jak jsi se dostal do kontejneru? Že jsi tam přepadl, když jsi vrazil do popelnice. Musíme dostat dolů ten nápis, super nákladňáku. Zvládneš to? Je to moc vysoko, super nákladňáku. Potřebuješ pomoc. Musíme vymyslet něco, co dosáhne nahoru a rozmotá nápis. Co si vybereš, super nákladňáku? Ano, moje bobo. SN 3000. Je jasně. Takhle to půjde, super nákladňáku. Zaber, super nákladňáku. Zvládneš to. Jo. A je to. Neboj se, malý Rocky. Super nákladňák ti ho pomůže opravit. Takže, Rocky, super nákladňák ti chce ukázat něco moc důležitého. Buď trpělivý, Rocky. Bude to stát za to. OK. Už můžeš. Do toho, malý Rocky. To je pro tebe, Rocky. Dárek ke dni otců. Musíš být na svého synka moc pyšný. Dobrá práce, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Těším se na další dobrodružství. Na viděnou zase příště. Je, Jerry. To jsi ty? Moc ti to sluší. Nastrojil ses na přehlídku k čínskému novému roku? Že pojedeš v čele? Opatrně, Jerry. Přece nechceš mít nehodu. Přehlídka za chvíli začne. Jeď na svoje místo a hodně štěstí. Ale nejezdi moc rychle. Ostatní ti nebudou stačit, Jerry. Co se děje, Jerry? Máš potíže s motorem? Opatrně, Billy. Raději zavoláme super nákladák. Karle, pomoc! Jerry dnes zahajuje přehlídku a je pokažený. Celá akce je kvůli tomu v ohrožení. Pomůžeš mu? Výborně. Jdeme na věc.
Netvař se tak naštvaně, Billy. Super nákladák přijel na pomoc. Musíš být trpělivý. Jejda, mane, všichni začínají být nervózní. Tak, v co se proměníš, super nákladáku? Balinda, na Eliotu. Je super nákladňáku. Z tebe je pirák. Že odvezeš Jerryho pryč z přehlídky super nákladňáku. Cool, Jerry je nahoře. Teď vidíš svět se zhora jako opravdový drak. Hej! Co pak se děje, Jerry? Že jsi něco viděl na cestě? Co pak to je, super nákladňáku? Že tam leží pouliční lampa? Ale ne, to nevypadá dobře. Dávej pozor! To bylo těsně. Co budeme dělat, super nákladňáku? Podívej se za sebe. Už nás dohánějí, to vypadá pěkně nebezpečně. Dobrý nápad. Pokus se ji odtlačit pryč. Je příliš těžká a ty nemáš dobrý nárazník, aby si odsunul z cesty. Co budeme dělat teď? Všechna ta auta nedokáží včas zastavit. No jasně. SN 3000. V jaký nástroj se promění tentokrát? Pospěš si, super nákladák. Ale ne, poslouchej, jak troubí. Billy, proč pak je dnes tak podrážděný? Máš pravdu, hlupáček Billy. Chce, aby všechno probíhalo bez chybičky. Ale to nejde. Hurá, zvládla si to, super nákladáku. Pojeď, draku, musíme být v pohybu. A jsme zase na začátku. To byla krásná přehlídka. Podívej, super nákladňáku. Billy se usmívá. Díky, že jsi nás zachránil, super nákladňáku. Poděkujte všichni. Ještě, že ti funguje aspoň klaxon, Jerry. Šťastný čínský nový rok všem. A na viděnou zase příště. To je výborný mléčný koktejl. Mňam. Odkud se sem dostali? Tohle je mise pro super nákladňáka. Podívej, někdo je na kopci. Karle, musíš ho zastavit. Ale ne. Super nákladňáku, udělej něco. Všichni mají namířeno na večeři ke Kerry. Můžeš se tam schovat. Ale ne, super nákladňáku.
Dávej pozor! Do toho, super nákladáku. Brzy ho trefí. Jsi v pořádku, super nákladňáku. Jak se dostaneme přes tu bránu? Máš nějaké nápady? No samozřejmě. SN3000. Do toho. Laser. Paráda. A je konec, krokomile. Ne tak rychle, kamaráde. Zbabělče. Cože? To je zase krokomil? Dělají si legraci. Na viděnou zase příště.